Takže přátelé, jsme po Felucity. Já jsem se koukala na ty svoje možnosti. Já mám jediný vlastně útok ledovej. A to ještě ten nejslabší, jenom za 40, takže... Takže tudy cesta nepovede. Takže jediná z možností, která mě ještě tak napadla potom na ty draky jít, je mít tady Ardora, pač ten má aspoň ten jeden dračí útok. No. Uvidíme, asi to bude trošku složitější. Nicméně já si tady chci vyzkoušet ty souboje. Nahnat ještě trošku levlíky. Pač tadyhle jsou zase ty rozdíly, že ve White jsou to tří a v Black jsou to ty otoční. Tudíž. Uvidíme. Čekej, tebe bych já tady asi právě že úplně nechtěla, tak se nebude. Vidíme, jak se s tím popasuju, no, s těma drakama, úplně nevím. V Black dvojce je v lize právě ta holka. Tady by snad údajně měla být ona tady game leaderka jenom. Oni mají úplně stejný tým, akorát, že se to liší pohlavím, takže tam jako je to úplně puk. Ale teda jít na draky bez jediného ledáče mi úplně nelíbí. Což mohu, au. No, je to na koky hodit. Tak ty ho taky švihni a ty ho taky švihni. Nebo víš, ale... No, mám trošku obavu, jestli mi tohle... Jo, dobrý. Mám trošku obavu o sejlema, ale ten to dá. No tak, když myslíš... To byl takový zvuk, že to nefunguje a pak takovou děhu, ne? No, což je to. No vidíš, taková škoda by to byla, kdybys to nedal. No vidíš, takže balelíky přece jenom. A ještě něco je tady, nebo ne? Spíš by mě zajímalo, co se chodí každý den, nebo jak? Měl by tady být tři, takže by byl ještě hore někdo. Dva. Dva by tady měly být. Tady oni? Jo. Tak to tady nebudeme nechávat. To co máš ty? Ty to máš asi trošku pestřejší. Co je to prostřední? No, já mám za to, že tohle můžeme nechat. Nemám tuši. Není to psychický? Počkej, psychický, já myslím, že... Ne. Nic, zkus ho vycucat, uvidíme, co to bude dělat. A ty... počkej, psychický... Psychický a bojový, no zase to vypadá na hrdové. Nastrčíme ho sem. Uvidíme, co se k čemu dostane. No. Kamenný to očividně nebyl. Jo, tohle už by mohlo být horší. Psychokinéza, to udělal kdo, to už se nedočtu. Co na vás? Tak co na vás? Tak se vrať, tamhle ten je železný. Vidíme, jestli na něj budou fungovat bojový útoky. A mám takový pocit, že jsme se nějak jako nikdo k ničemu nedostal. Dohromady. Jo, má i ten je útok, to by se taky dalo zužitkovat eventuálně. Tak jeden by byl. Ten uprostřed teda toho zkusíme asi hryzat
temně. No, tepe. Tak a teď tady byl ten psychoš, ano, jestli se nepletu. Vydrž se. Tak, v tom případě. Ty hryznem. Jestli bude koho. Tak. Já vím, že oni ty levely mají tak na 40, někam, nevím kam až úplně, ale jako na pajdu to nedošahne, ale ne, že by tam byly nějaký malí draci. Tak, ještě něco, já myslím, že tady už se teďka nebojuje. Tady se bojuje taky, stojí. Aha, tady zase. Jo, Fatum Knotum, takže to jsme dostali. Destiny Knot. No, to není úplně nic extra, co bychom nějak používali. Někdo tady ještě něco pro mě máte? Kromě dobře míněných rad. Ještě bychom měli dostat Float Stone, jestli jsem ho už nedostal. Tohle asi bude... Ano, tam ještě nechceme. Vezem do všech dveří. No, myslím, že tady asi teda to... Nejsem úplně dobře, ale tak jako... Tady je furt nějaký muzikály, já tohle to fakt nechci. Nevím, čemu je to dobrý dostat nějaký muzikálový kram. Ale aspoň už vím, kde jsem, podle popisu baráčku. Taky tady dost mluví o plazmácích teda. To taky není, co bychom potřebovali slyšet akrát. Tady už odcházíme, takže... Takže co? Nevím, jedno. Jdeme na věc. Já tam rovnou loupnu toho Ardora. A uvidím, kdo se mi bude eventuálně hodit nebo nebude. Co jsem tak koukala, tak tady tenhle ten gym je totálně narvaný před trenérama. Takže mám spoustu času vymyslet, kdo se mi hodí a kdo ní. No. Tak, hned jdeme na to. Tak jdeme na to. Jenom jeden. No, tohle myslím, že asi Game Leader má. Tak se koukneme, jak to na něj bude fachati. Bylo to špatné, ale nestačilo to na jednu ránu. Tímhle tím ho asi... Jo, no, všechno jsme to tak nějak zvládli, ale aspoň tu 41, kdyby se tady... Ještě kousíček. Musíš se ho chod co nejvíce expit. Tak teď jak to tady funguje? Má se z toho spadnout? Asi ne. O, pěkné. A my jsou to ještě nějaký porty, jo? Nebo co, ježku, zrak. Hm. Tak to bych je tady opravdu nechtěla nechat. Nechat a vynechat. Tak jeden. Kapuno. Vlastist kapuno. Hm.
No. Snaž se. Kdyby eventuálně možná... stejně to přežil. Jo, tak zatím se. Je výborný teda, že jsme rychlejší. Jo, dobře, tohle neznělo dobře, takže příště na tohle toho nepoužívat. A kdyby měl víc, tak to... tak mu to nic neudělá. To je napůl temnej drak, jo? Žeby. Jo, tamhle už ji vidím, no ale... to nevím, jestli úplně bylo to, co jsem chtěla... čemu jsem chtěla docílit. Jestli už na to byl čas, ale to se vracím, to je tady. Tady to nic neudělalo. Už asi. V čem by to tam bylo dobrý? No tak nic, tak jdeme nahoru. A tady nic nezvládnem, takže si to stejně musím znova... jejs. Si to stejně musím znova posunout. A teď teda se vydat po té hlavě. Kde je taky nějaký dobrodinec? Jo, tím si zvedneme druhou pracku, nebo si to v něčem je. Tak ty už máš dva. Šarfax, tak na tohoto můžeme. Na tohle by se mělo fungovat i voda, mám za to. Nějaký dračí a zemní, nebo se zase tli tu. Nebo příště dobře se podívat do pokodicu. Takový kousek. Ale dobrý, jako když se budou jenom takhle hustiti a nebudou si zvedat iniciativu, jako právě teď udělal. Stejně jsem rychlejší. Šikovný Jardar. Další Šarfax, tak pokračujem. Aha, dokonce ještě k tomu. No tak jako takhle by to nebylo vůbec zlý. 42 by z toho taky mohla být. Jo takhle, ono se to asi aktivuje, když se na to dupne úplně jakože... vejšky. A já mám pocit, že jsem dole někoho nechala, nenechala. Nevím, nevím. No ono jich tady asi ani tak nebude. Málo, no tak všechny 41, tak to je pohoda. Ale tam dám mi něco navíc. Jo, teď to vidím. Oni mají fakt jenom 41, no tak... Gimli jdeře, no tak to by nemuselo být zase taková katastrofa. Tadyhle s pánem Ardorem. Jenom nepokazit ty temné útoky, jo? To. Tamhle s tou dole jsem bojovala, tamhle s tím taky, tady se nedostanu. Ježiš, kolik těch draků máte. Tady nic na tomto. Tady jeden. Dobře, tak ten mě prej dál nepustí, tak fajn, aspoň nebudu bloudit.
hrou. Co máš, Kájo? 42. No, tak uvidíme. A tenhle ten je taky podle mě čistě lepší jenom. Aha, paralýza ti rozhodně neuškodí. Tak ten už jde po mně. Au. No, tak tomu to moc nedělá. Jaký byl další plán? Byl-li nějaký? Další plán je asi prostě to umlátit. Musíme vytáhnout úplně ten nejlepší. A zrovna on má ještě... To je na půl druh nebo co? To se teda musím podívat, nicméně toho domlátíme už, ale... To se teda musím podívat. Co jsou tohle ty potvory zač? Ne, tak Dragion je opravdu jenom dračí, tam jako nic ne to. Ano, tam to jsou opravdu temně dračí. Tam, že ho nemá ten, tam ten onen. No, tak nicméně Ardon dostal přes zobák. S tím si dovedeme poradit ještě. Kafe plus. My jsme to někomu dál mohli, ale nejdříve. Nejdříve tady. To byla brna E. Dobra. Tak, pojď zpátky mezi nás. Tram za 20, Pafoser. Tak padá, to je tak akorát, cca. Ale, kde jsem chtěla ještě? No. Pěkně to dáme Ardorovi. Teď něco vydrží. Musím jeden život. Tady to nebude dělat nic. Dus. Zajímavě se to tady představuje. Předpokládám, že asi jdu dobře. Ty, tebe já otestuju. Už jsem testovaná, myslím, že dost. Connor 3, paná. Nechceš to mýmé AH jaká kuna. No, ty nedávat temné útoky. Takže. Pojedem. A pak akrobatiku. A nemohli bychom ho... To snad ne. To snad ne. Takový malej kousílný číček. Kdyby si udělal 43 a všichni budou takovýhle, tak to už to asi tak snadno nechodá klikám. A nikdo nemá danej ten... Na XP, no, to se nedá nic dělat. Asi jsme to nechali v počítači. Na Lerastovi, au. Nechte si ty útoky. Shardrago, to je ten... Dragion, ne? Ojojojojojo. To mi neradě, toho vidíme. No nic, tak nám ho zase načni. Eventuálně ty vole, sparalizovně toho to vůbec nefunguje. Doufám, že toho má... Toho má určitě i ten, ne? No jasně, že ho má, ty vole.
Ho. No nic, tak když tak se budeme chodit vícekrát, no. Zdršího se nestane, ale kdyby se mi to tady chtělo teda procházet milionkrát, to se mi teda nechce. Není úplně nejrychlejší postup zrovna tu tudy. Takže travní útoky na ně dvakrát nebudou v podstatě, ale... No, my jsme se opravdu nevylečili. A nebudeme ztrácet kolo, jsme rychlejší, tak to využijem. No, ale jak se to vyplatilo? Ne, ten hajzl! Ty vole, no dobře, no tak. Buď ještě přáhno. To jde ne. Počkej, já než někam doběhnu, tak se musím doživovat. No opravdu, ale opravdu se mi nechce tohleto obíhat znova. Doufám, že ho prostě nějakým způsobem umlátíme. Způsobem zlým a brutálním. Takže to je třetí drak a ten už by se asi mohl formovat. Škoda, že kudy to dále. Tady teďka, jestli jsem to dobře. No. Ještě je tam jedna, pak tam vlevo. Aha, to jsme se akorát prošli. Z nějakého důvodu to úplně nechápu teď. Jo, to je ono, to je na dvakrát. Teď se k ní teprve dostanem. Ne, že už bych se bez toho skoro jako neobešla. A to už je možná asi poslední tedy. Scarlet Capuna opět. 31 na 40. Andere, vyzkoušej si na něj kritikál. Fire Odin už nám taky dochází. Já jsem řekla kritikál. Už se na to vypadly, ale všichni mě hry začmíjí. Tak tady je opravdu teda jediná výhoda, že jsem fakt rychlá. A 43 z toho nebude. Proč je tady zase tato svíňa? Asi takový malý pokus, ale tak jako... Kdo to neskusí, ten se to nedozví. Ha, zkus to? Dostaneš také slovo? Dostaneš, člověče. No, tak spínkej. Doufám, že zase se hned nezbudí, jen se tady provedu výměnu. Spínkej, ne, ty jsi malá mrcha. To je na hovno, když se to hned probudí, když to Pokémon odtáhnete. Tak sparalýzu v tom případě. Paralýzo! No, tenhle ty asi fakt musíme... A to takhle popálit, co? Zase ne. Doufám, že ty duchy tady sebou asi úplně tahat nebudu. Není to úplně praktické. No, tak na to jsme čekali. No vidíš, to taky jsi byl šikovnej. A víš, že tě možná ani nebudu stahávat, hele?
nás to tak tak, ale... Tak. Ten, kdo by nebyl úplně k ničemu, tak stejně dostal level. No, tohle už se tváří jako poslední cesta. Neříkejte mi, že tady na mě ještě někdo hopne, pač nejsem vyléčená. Počkejte, aha. Herr Schwetz. Já věděla, že jich tady je spoustu, ale... Zase 20%. No, tak to jako, vzhledem k tomu, že jsou v lize, už jsem se dokonce i vyta. Tak to jako nevím, co budu blíze dělat. Vanore, jestli se nenaučíš ledový útok, tak já nevím. Protože ten ledový útok, co jsem koukala, je ten nejslabší. On se ho naučit nemůže, prosím, pěkně. No, já nechci nic říkat, ale kde mám nějaký oživovače? Jo, tady. Už nechci, Dragiony. Nechci, Dragiony. Považ se mi Dragiona. Bude mi dva, ne? To by bylo taky zase problém. Já už s tím jedním mám co dělat. No, dva jsou tady a... Dobrý. Sebrám muset použít i elixír, mládí. Za odměnu potom je ten Dragon Tile. Kdyby byl Ardor šikovnej, tak by se ho mohl i naučit. Nebo někdo by se ho mohl naučit. No vidíš, ještě kousek. Hele, dobrý, tyhle ty jsou za to. Za dara. Takže 43 přece jenom bude. To znamená dvoulevelový náskok. Před Iris. No a co takhle? Kdyby se nám podařilo paralyzovat právě že i toho Dragiona, aby nemohl útočit, to by jako hodně pomohlo. Tak, 3 litříky, děkujeme. Kam to ještě vede, šmankoté? He? Jo, tady už se vracím. Tak, fajn. Tu už je ta poslední hlava. Nahoru. Ano, tak jsme se dočkali. Takže to mě opravdu utvrzuje v tom, že tohle nemám opravdu náladu si to zkoušet znova. Tudíž. Sejvíček. Co si budeme vykládat? Polečeníčko. Proč nepochybuji, že to někdo uvítá, ale ne, máme docela plno. Ale a nemáme bečky, ještě takový drobný dotaz. Tady, že by nemáme něco na drachnucán. Ty drakon frštárk, ano, to přesně chceme. Posílit si dračí útok. Tak a víc už toho asi udělat nemůžeme. Čau, jsem úplně mega silná Gimiderka Lilia. Tak řekni, s kterýma Pokémonama proti mě jdeš? Už to napětí nemůžu vydržet, pojďme začít. No, je to na ní vidět, že se celá třese na to. Tři? Já vlastně tři, vlastně. Jenom koukám do špatného návodu. Tak, Ardore. A vzhledem k tomu, že už máš ten levlík navíc. Je ti předveď. Jsem nepožádal lici. Předveď, jak ho dáš pěkně dolů na jednu ránu, protože máš posílený dračí útok, tak. Přesně takhle jsme to chtěli. Shardrago.
To ještě není Dragion, ne? Je to Dragion. Paralýza. Paralýza. Eusky, paralýza, nemáme paralýzu. Tohle ustojíš, ne? Ustojíš, je kolovnej kluk. Pojodem. Proč já mu to nedala rovnou, Sefriš? Teď to tady s ním mám látit, jo. Max, sax, sax. Štěce trojka. No, tak schválně. Kud jsme rychlejší. Tak tady paralýza. Paralýza, nemáme paralýzu, to vím, on tam co je. Jestli si nezvýšil, zvýšil si iniciativu, tak teď se uvidí. Furt jsme rychlejší. Yes. No tak ten drakon se nám to totálně zachránil, ale... To bez něj by to nebylo. Respektive bylo velmi, velmi napínavé. Wow, hustý, neuvěřitelný. Jsem fakt ráda, že jsem mohla bojovat proti tak silnému trenérovi. Já jsem fakt ráda, že jsem vyhrabala z batohu ten drachoncán. Tak, tím bychom to měli kompletu. Ovšem, liga ještě není úplně na programu. Teď už máš všech 8 odznaků. Bravo, bravící mám. Teď ti poslouchají úplně kompletně všichni Pokémoni. A tadyhle ti darují TM-ko. Drachontail, respektive Dragontail. Ano, vyhodí to Pokémona eventuálně z boje, nebo neeventuálně. Tak co řekni? Co teď zrovna asi podle tebe dělá Lauro? Jestli pak se vydal do Pokémoní ligy bojovat proti, no? A znáš Pokémoní ligu? Nachází se kousek odtud za Victory Road. Na konci Route 10. Jo, tady se asi jde teda pryč takhle. Věda, jak se Ardor nakonec vyplatil. Jako vždy přesně na čase. Ahoj! Tak jak to šlo s Liliou? Pospíšila jsem si sem, abych ti řekla, jak se dá oživit ten legendární Zekrom. Myslela jsem, že bude lepší udělat to osobně, než ti to jenom volat. Takže abych přešla k jádru věci, nemám tušení. Pokémon se 100% probudí, když někoho uzná. Ale nejdřív tě musím gratulovat. Máš všech 8 odznaků. Tak to si fakt jako zesílila. Možná si to ani neuvědomuješ, ale vůbec nejsi tou trenérkou, která opustila tenkrát tu Avenitiu. Takže ještě ti prozradím, kam odchází teď všichni trenéři, kteří mají všichni tyhle ty odznaky a pokořili veškeré arény. Piťap. To, že ona si pospíšila mi říct, že nemá tušení, jestli jsem to dobře pochopila. Tudy se dostaneš na Route 10. Vzhledem k tomu, že máš všechny odznaky, tak tě tudy propustí až Pokémoni lize. Což mi připomíná, jak jsem tě prováděla Pokémoním centrem v Gavině. Gavina byla co zač? Akumulátor. Řekni, lituješ toho, že jsi se vydala na Pokémoní cestu? Vůbec ne. Díky. Tahle odpověď mě úplně zahrála u srdce. Už tenkrát mě to hrozně těšilo, že vám můžu darovat Pokémony. Bylo to hrozně pěkné setkání lidí a Pokémonů. Dáreček pro tebe. Master Ball. Ano, Master Ball je bal všech balů. Chytne všechny bez pardonu. Je mi líto, že tě můžu podpořit jenom tímhle tím způsobem. Finn, ať už se stane cokoliv, tak ty Pokémoni jsou s tebou pořád. Čaues. Zdař.
já se dojdu vyléčit. Jak jsme dopadli? Jsme hodně zmácený? Nejsme, hele, jak to Ardor úplně dal. Je frajer prostě. No, tak tam nakoukne, když nás tam poslali. Protože se tam stejně nedostaneme. Hele, trenérko, máš chvilku? Slyšela jsem něco o 7. route. Je tam nějaký šílený počasí. A nemělo by to, že to pravděpodobně není vůbec nic přirozenýho. Je to docela strašidelný, co? Hezky hrajou. Můžeme to tady probrat ještě ten kousek a pak se dostaneme. Pak se koukneme na tu 7 a to se necháme ale na příští ten, protože tam bude se cosi díti. Jak jsme se dozvěděli. Jejs. Koukneme se, co tady tak žije. Tak. Šťák z hnízda vypadlý. Si pak mi se zobne krabíka. Au, aeroas, to jsem si mohla myslet. Ale to docela šlo. No, šikovně. Další tenhle ten. Tak schválně, tak ho necháme se probudit. Jak je pěkně šikovný, lítá i ve spánku. Dobrý, tu chvíli stojíme. Tak, aby se o něj zase nevyspí. Tady je něco. Tak poslední nebyla pastička. Tak ještě tohle. Já myslím, že mám tady ta cesta moc daleko nevede, ale koukneme tam ještě. Čiara, ty se jmenuješ Síla japonsky. Ne, to je Čikara vlastně. Irokex, není to náhodou, vyvinutý tam ten z Meteor, který se musel mlátit průčím autokamem. Řekni mi včas. Linfu. No, jsi šikovný, hele, až uděláš ty cepitku, tak tě to se odložím na odpočinek. Aby ti ostatní stihli dohonit. 5 něco. Jsou tam přece jenom, ale tady ještě něco, že je extra. Mrkneme na to. Já se Audino, ona po celý zemi, jenom tohle. No nevadí, tak 45 se počítá. A snad strčíme, jak bylo slíbeno. Do někoho jiného. Tutit, tak už jsem si myslela, že to dál. Kartvende, ale se tady by někdo chtěl bručí útok. Ohoho. Jak je to silný, 70-100, no dost jako relativně. Že bysme zahodili, ale on ten Nershu není úplně zlej. Ty brdě, tak teď nevím. Fireordem si rozhodně musíme nechat. A to mě připomíná, že jsem se chtěla podívat. Nershu je za 80. Já si ho asi nechám. Přece jenom.
60, 90. Může se ho naučit. A stylem se ho může naučit. No, nechám si projít hlavou. Zákeřňárna. Nebo je to zase nahoře, já tady chodím zbytečně. Čokly tady běhají. Já jsem tam nedala ty hlavu dopředu si jinačího. Vždycky na všechno zapomenu. Jak skončí boj, tak už mám myšlenky úplně jinde. Dobře. Takhle tam rozkrém. Utonu. Ah! Oh. Bizofunk se na mě rozběh. Tak to Lutona není asi na školu úplně. Páč, jestli se nepletu, tak je to taková obdoba Taurosa. Chili má normální útoky, tak nám bych to od něj očekávala. No. Tak, Lutý, pojď do něj. Hezky. No, vidíš to. Jo, tak je to přece nahoře, já jsem to mohla tušit, že se tady se snažím zbytečně. To trančíček. No, zase, že to ještě přece jenom někudy vede, tak si to necháme na potom. Uděláme tady do posledního cápka. Dojdeme to potom, tam až nás pustí, zkrátka. Lien. Zase Sharfax, jejus. Teď jsem si ho odložila, toho Arbora. Šiš. A jak na ně bude fundovat takový špůbal? Se asi nedozvíme. Ha, dobře ty tak. Na svíčku se jen tak nešahá. Jo, dobrý člověče. Jenom se tady rychle kouknu na 41, no. Už by se nám taky brzo mohla vyvinout svíčka jedna. No, za to může stejně se eventuálně vrátím, tak to tady můžeme namlátit, jak se nám zachce. Nebudeme si dělat příliš velkou hlavu s tím. Capálek, asi zdas. Elektrická ryba. Prd. Uo. Tam běž elektrika. To sparalizujeme 100%. A je to teda vodní nebo zemní nebo jaký? Hm, nenapsalo to, že by to nějak extra fungovalo. Hydragil. Huch. Čekaj, není to Brouk? Duch? Chce zvládat těch pokémonů, který prvě? Ne, tak to není, očividně. Juj, tu byla trefa. Co to je za ninja tohle? Musím podívat. Hm.
To se má. Počkej, to by mě teda fakt jako ukrutně teď zajímalo. Dozvím se to, jako co je? Ne, když to nemám chycený, tak se nedozvím, no, to je nic, tak to nemá co koukat. Dobře. Tak jo, tak to já se dojdu vyléčit a pak to tady dojdem, koukneme se, co se děje za počasí. Na 10 nebo na 7 nebo kde. A tak dále. Takže zatím čau.